Čauke, lidičky, a vítejte u silvestrovského speciálu. A dneska si vylosujeme výherce adventní soutěže z Artigraphu. Já už tady mám napsané účastníky, mám tady klobouk, no a jdem losovat toho šťastlivce. Kdo to bude? Kdo pak to bude? Mám papír, rozbalíme papír a šťastlivec, který vyhrál 50 000 in-game money na serveru NCT.Galactica.fr Gamigo.cz. Gratuluju, výhru ti pošlu, hned si tohle video dostříhám a všichni ostatní nezoufejte, protože určitě budou další soutěže. Takže když dáte odběr, tak uvidíte nový videa a určitě nepropásnete další soutěže. Taky nezapomeňte dát like, nezapomeňte video nazdílet a napsat nějaký ten úžasný komentář. No a to je teda pro dnešek opravdu všechno. Takže zatím čus!